Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Po konci druhé světové války se Československo znovu nadechuje svobody. Je to ale příliš krátký nádech. Stejně jako v těch velkých dějinách, o kterých se učí na školách, tak i v těch malých, osobních jde cítit, že éra svobody je pryč a nahrazuje ji totalita nová, komunistická. K čemu vás vedli rodiče? Jako, co z vás chtěli mít? No tak otec by byl asi rád, kdybych byl býval studoval práva, že jo? To já jsem nějak prostě měl tak jako stíhu, takovou tendenci spíš těm humanitním oborům. Mě zajímala hlavně historie, politika, občanská nauka mě zajímala hrozně, to byl můj nejoblíbenější předmět. Byla historie, občanská nauka. No jenže se to zkomplikovalo, protože mě tady v táboře vyhodili na podzim 1948, z gymnázia pro protistátní výrok. Ovšem to bylo takhle, já jsem v té době bohužel tady nějakého si studentského, schodil jsem do Septýmy a dělal jsem takového studentského funkcionáře, který spočíval v tom, že jsem prostě měl na starosti sběr papíru. A tam došlo k nějaký provokaci, možná, že to nastali sami bolševici, že prostě tam někdo sundal obraz Klementa Gottwalda, který už byl v té době prezidentem, že jo, který byl povinný. A nahradil obrazem Trumena. A oni už tam předtím byli nějaký malery, protože tam vyhodili tam jednu kantorku, nějakou kartochýlovou. To učila hudební výchova, byla to vynikající zpěvačka. Ještě tam byly nějaký problémy s kantorama a taky s žákama tam byly nějaký problémy. Potom to dokonce do Oktavany tam zavřeli. No ale tehdy se nás volali, po tom incidentu se nás volali, prostě že ty funkcionáře. A nějaký Švehla, to byl tajemník akčního výboru, to byl takový ten, který dělal ty čistky základní, to byl hrozný gauner, který, můj otec mi říkal, že když u něj byl intervenovat za mě, že, takže že měl na, že, když se ho vyslíchal, tak měl na stole položenou pistoli. No prostě já, on tam na nás řval, prostě si to bude ještě jednou opakovat, prostě tak zavřeme gymnázium a vás pošleme do výroby. A v roce 1948, tři roky po válce, si myslím, že jak je možný, že by Češi zavřeli český gymnázium. Jo? Tak jsem řekl, jako za protektorátu. A oni z toho udělali prostě výrok, že jsem řekl, že nás kdysi tížila nacistická a nyní, že nás tíží komunistická bota a prásnul mě spolužák. Který chodil sice, tam byly ty Septýmy dvě, já jsem byl, myslím, v Ačku nebo v Bčku, já jsem byl v Bčku, on chodil do Ačka, no ale byl stejně starý jako já, jo. Měl se Josef Beck, potom pracoval na UVKSČ v Praze. Tak ten mi prásnul a dostal jsem prostě padáka, zavolali si nás a oznámili nám, že mne a ještě nějaký, ještě tři další, či celkem se byli čtyři, vyhodili, že, z toho gymnázia okamžitě. Já si pamatuju, ta druhá se jmenovala Kratochvíla, to byla dcera místního, takovou velkou truhlářskou dílnu a tý dali, já jsem měl ten protistátní výrok a ona měla, si představte, jí vytýkali, že při Benešově pohřbu ostentativně měla černý sluneční šaty. Při Benešově pohřbu, jo, který byl pohřben ještě jako za benevolence, jako tady si pamatuju, otec měl kancelář potom notářskou na náměstí tady v Táboře, na tom historickém, na tom, co je tam ta křižovatka na Budějovice, jo. No a
já jsem tam z balkonu se díval na ten průvod, že těch lidí, to obrovský průvod, prostě lidi, 10 000 lidí. Potom jsem se do toho průvodu vmísil a šli jsme pěšky až do toho sezimáku, kde jsem ho viděl Beneš jako položený o hrobce. Ještě si pamatuju, že měl nový černý polobotky. Ležel nohama ksitej kupředu. No a jako to bylo prostě jako, to jako nikdo nevěděl, že to je možné něco takového. I obvinit, že ostentativně prostě jako demonstroval, že smutek zabereš, to ještě jako Beneš byl celkem ve floru. To až později, že měl jistý výhrady. No takže já jsem tam jako trochu komplikovaný, že, protože samozřejmě potom se mi vyrazili z Gimplu, takže se mě zakázali Gimply v celé republice. No tak otec naštěstí a měl jsem, ačkoliv mi bylo, já jsem šel na ten Gimpl za války o rok dřív, jsem tam šel ze 4. třídy, většinou se chodil z první školy měšťanský, že, nebo druhý. Já jsem tam šel po skončení 4. školy, takže jsem měl rok náskok. Takže, ale nejsem si jist, jak to bylo, vím prostě jako, že chtěli, abych se někde zapojil, jako do, což jsem potom musel, to bylo asi za rok na to. No takže já jsem prostě, naštěstí otec mě vzal k sobě a já jsem mu dělal prostě takový jako, pač otec jako notář často jezdil po vesnici a dělal smlouvy těm, že jo, takový ty dědický smlouvy hlavně, že jo, na to byl specialista, pač dva lidsky na to prostě, aby ti co dávali prostě ten statek, že do rukou svým nějakým prostě dědicům, tak aby to bylo jako v pořádku, každý prostě detail, protože s tím měl špatné zkušenosti, že se pak jako ty rodiče tam ani nemohli jít, když neměli vymíněny nějaký cesty a tak dále. Že. Tak já jsem jezdil s ním prostě zapisovat, dělal jsem mu zapisovatel, že jsem se psal na psacím stroji, takže to jako celkem šlo. Jenže potom po roce se stalo, že otec nějak jako prosadil teda, že mě vzali zpátky na Gimpl, ale musel jsem chodit do Soběslavy, což bylo jako kuriozum, protože jsem bydlel v táboře a chodil jsem do Gimplu do Soběslavy, takže jsem byl přes polního žáka vlastně de facto. Že? No a první rok mě prostě vyhodili od maturity, mimochodem z občanský výchovy a z latiny. Zatím jsem oblíbenou moc neměl, ale jako zase jsem nebyl, jako, no prostě musel mě vyhodit ze dvou předměty, abych musel opakovat, protože když by mě vyhodili pouze z jednoho, tak jsem mohl dělat po prázdninách reparáž. Tak mě vyhodili ze dvou předmětů, no jenže já jsem to absolvoval pak ten Gimpl, že jo, tam zase byly problémy, tam zase někdo prostě nakreslil nějaký hakenkrajc a to zase mě vyšetřovali prostě. Měl jsem zkusil, že jsem jako připravil v úvahu, že jako nějaký nespolehlivý. No jenže se pak stalo, že po tom roce připouštěli k maturitě. To byla taková kurzita, o který málo kdo ví, že v tom roce 40, a to bylo 49, 50, myslím 50. roce, že to bylo. No tak tam prostě jako ze tří nepřipustili mě, samozřejmě k maturitě a tři holky, který byli dcery kulaků. Byl kulak, tak ji nepřipustí k maturitě. Jo. No ale zase se otci podařilo, že otec měl spoustu známých a měl ten ředitel toho Gimplu, byl jeho dobrý známý. Tak mě povolili prostě, abych udělal tu maturitu po prázdninách s repetentama. No a ten ředitel mu řekl otci, Tak jsem to udělal s těmi repetentama, tu maturitu, a ředitel říkal si, hele, cyklu radši hned zítra, já mu to napíšu, přijede pro vysvědčení. Tak já jsem si tam skutečně jako druhý den přijel pro vysvědčení, a potom říkal si, člověče, kdyby byl ten klub nepřijel, tak za 2 hodiny na to, co jsem mu to vydal, prostě jsem dostal příkaz z kraje, aby mu to vysvědčení nevydával. A to už jsem pak musel do výroby, to jsem dostal skutečně jako papír, že se musím rozhodnout, měl jsem tam nabídku Vápenky v Chýnově a potom nějaký státní statek a teď to třetí už si nepamatuju. Takže jsem šel pracovat do táborských papíren, no takže, ale předtím, jako jsem byl, tak jsem dělal rok na Lipně po té maturitě, protože to byla jako taková
povinnost, abych se seznámil s dělnickou třídou, tak jsem byl na Lipně. Takže vlastně jsem stavěl Lipno, já jsem vlastně nestavěl, protože jsem měl tu kliku, že mě tam dali do kanceláře prostě k nějakému chlapíkovi, ale to byly hrozný poměry teda. Na Lipně. Takže jsem tam přišel, já jsem tam bydlel, že samozřejmě, a jsem tam přišel mezi ty lidi, tak mě hned jako kluk, že, tak mi říkali, prosím tě, aby si tady někde v hospodě vytahoval pěti nebo měnil pětistovku, jo. To nepřežiješ prostě. Takže tam je hrozný poměry. Ale když jsem tam nastoupil k účetnímu, že to mi říkal, hele, kdyby tady byly nějaký problémy, tak tam máš okno, tak to otevře, skoč a běž k lesu, jo. Tam jako stěžoval, že byl kriminální, že jsem jednou seděl v hospodě s nějakým chlapíkem a to on mi říkal prostě, já už nevím, jak k tomu došlo prostě, že jo, v táboře, já jsem, odkud jsem z tábora, jo, tam jsem taky seděl, mi povídá, v táboře byla věznice kdysi. To byly nahnaní lidi jako na... Tam bylo spoustu lidí, tam byli prostě přistěhovalci nejrůznější, samozřejmě tam byli Cikáni, že jo, ze Sloven, Slováci, Češi, prostě nejrůznější. Potom jo, pak tam samozřejmě byly taky, to byla ta akce těch 60 tisíc úředníků do výroby, že tam bylo spousta úředníků normálních, kteří vyhodili z úřadu, že museli do výroby. Takže s jedním jsem to... Já jsem dělal potom ústroj s nějakým soudním radou. Například jsme se střídali ve směnách. Jo, takže. Ale na tom Lipně to byl opravdu to byl divoký západ, se dá říct, v výrobě, když to se to stavilo. Robert Mixa, to byl postrach tábora. To byla zrůda fyzická i duševní. Teda. Robert Mixa se jmenoval. To byla hrozná zrůda. To byl člověk postižený, byl to těžký tuberák, který měl prostě obrovský hrb. Malý přikrčený postavy a oženil se tady s ženou prostě, měl dokonce s ní splodil dítě. To byla žena, která podezřela ze styku s německým nějakým důstojníkem za války a on to využil, prostě donutil jí ke svatbě. To byla hrůza teda, jo. A to byl všeobecně jako teda nenáviděný člověk, protože to byl bývalý národní socialista a pak to jako přešel k bolševikům v té době. On tam patrně dělal nějakého špiona. Až to oni jako už měli v těch partajích, jako těch, že měli svý lidi, kteří pak přešli, po tom převratu pak přešli prostě do komunistické partaje. No tak ten mě potom zařídil, že ačkoliv jsem byl přijat na vysokou školu, dokonce jsem měl papír, soudruh děkan prostě vás přijímá a tak dále, že měl jsem přijedin i číslo prostě pokoje, kde budu prostě v té studentské koleji. No, ono to bylo za 14 dní, asi jsem dostal přípis, pan soudruh děkan, mění se, rozhodně nepřijímá vás, jo. Já jsem se dobrovolně přihlásil na vojnu, si představte. Já jsem šel narukoval a to už jsem tam jako narukoval s tím, jako, že se tam přihlásím, tak já jsem tam nějaký podplukovník a tomu se říkal, jako během toho rozhovoru, že jsem si říkal, já bych jako strašně rád byl jako nějakým z povolání, ale to neznám, jestli lepší, jo.